personální změny. To byl bod, který hned jako první navrhla zařadit na program jednání zastupitelstva pražská ODS. Následovala kritika na fungování stávající koalice. O možném odvolávání radních se v kuloárech mluvilo i v uplynulých dnech. Nakonec k němu ale nedošlo. Já jsem o odvolání nikdy nemluvil, ale jestli o tom někdo mluvil, ať vám o tom řekne on. No, nebudu zakrývat, že atmosféra samozřejmě není úplně nejlepší, je napjatá, to napětí nějak nezmizelo. Nicméně, jak jste asi zaznamenali, tak zastupitelstvo běží tak, jak má, to znamená, program byl schválen. Jaká je atmosféra v koalici momentálně? Atmosféra v koalici je turbulentní. Někteří členové pražské koalice označili spekulace o odvolávání za předvolební kampaň opozice. Ta kritizovala například i to, že hned po začátku jednání v 9 hodin ráno vyhlásila primátorka Adriana Krnáčová nejdříve 40-minutovou přestávku, kterou poté prodloužila o dalších 20 minut. Evidentně se blíží volby, takže někteří jsou z toho nervózní, jiní už to používají jako základ své volební kampaně. Opoziční strany TOP 09 a ODS nabídly koaličním stranám ANO a ČSSD podporu menšinové rady. Odpovědi se ale nedočkali. Tak jak vidíte, odpověď je žádná, dokonce i body, které jsme navrhovali opět do programu jako opozice, týkající se dopravy, týkající se Libeňského mostu, a tak tato koalice opět neschválila. Takže jim opravdu nejde o řešení, jim jde pouze a jedině o jejich křesla a o jejich trafiky. Nám celkem je jedno, v jakém oni se nacházejí stavu. My jsme řekli svoje podmínky, za kterých jsme ochotni tu radu, ať je v jakémkoliv složení, možná dokonce i v tom samém, podpořit. ODS a TOP 09 řekli nějaké své programové hodnoty nebo body v oblasti dopravy. Většina těch bodů, jak je předestřeli, jsou buď plněny, a nebo jsou koncepčně připraveny, nebo se v nich pracuje, jako třeba vyhlášení architektonické soutěže na most mezi Holešovice a Karlínem. Koalice, kterou tvoří ANO, ČSSD a Trojkoalice, má v 65 členem zastupitelstvu těsnou většinu 33 hlasů. Zda bude jednotná až do konce svého funkčního období, by mělo být definitivně jisté v červnu, tedy v době, kdy skončí takzvané dohodovací řízení. To vyvolalo hnutí ANO, které tvrdí, že Trojkoalice porušila koaliční smlouvu, když nepodpořila program jednání dubnového zastupitelstva. Natálie Forsterová, Televize Praha.